obří oslavy 115. výročí založení značky Harley-Davidson hostila o letních prázdninách Praha. Do české metropole dorazily desítky tisíc motorkářů z více než 70 zemí světa. Fandové jedné stopy přijeli z celé Evropy, ale také ze Spojených států, Mexika, Brazílie či Indie. Na akci na pražském výstavišti budila pozornost jedna z největších petrochemických společností světa, firma Gulf. Takovou šanci si nechtěl ujít ani Gulf, který teď přichází vlastně na český trh a chtěl to vlastně využít jako jakousi synergii. Akce jednou za pět let, velká akce, 100 000 lidí, 60 000 motorek. Takže jsme si říkali, prostě pokusíme se to spojit a využít, přivít značku sem a vlastně je to pro nás takový první vstup tady na český a slovenský trh. Jako magnet na diváky působil desetinásobný mistr Evropy a držitel světového rychlostního rekordu v jízdě na motocyklu Ian King. Dokáže rozjet svůj stroj až na 400 km za hodinu za necelých 6 vteřin. Motorka se čtyřválcovým motorem má výkon 1500 koní, což je dvakrát více než Formule 1. Ian King je anglický závodník. On teď funguje hlavně na těch dragstrech. Gulf je jeho hlavní sponzor a to je důvod, proč on je i tady vlastně na našem stánku, aby nám vlastně pomohl zpropagovat a představit značku Gulf i s tou nějakou impresí pro zdejší trh. Motorka má 1500 koní, když se podíváte, a zrychluje neskutečným způsobem pod jednu vteřinu 100 km za hodinu a finální rychlost po těch zhruba necelých 6 sekundách je zhruba 380 km za hodinu. I stopped this machine with a parachute on the back. I have brakes, but they're very ineffective at speed. So I have to punch the parachute button and slow it down enough to be able to come to a halt. We use Gulf oils. We did a lot of testing of all the different brands to try and find the best oil, and what we found that Gulf provided the best products for this application. It's really very strained, this engine, and it's amazing that what this oil can do. And the amazing thing is this oil isn't a competition oil, it's a standard road oil. It's the same oil you put in your cars or in your vans back home. We don't need to use competition oil, that just shows you the quality of the oil itself. V Česku a na Slovensku prodává výrobky Gulf nově vzniklá společnost Lubrand. Jsme oficiálním importérem olejů, maziv, autokosmetiky a chemie pro Českou republiku a Slovensko. Dlouhodobějším cílem je určitě stát se jednou z vedoucích značek na českém a slovenském trhu. Je mnoho kanálů prodeje, kde budou moci zákazníci výrobky Gulf najít. Autorizované servisy, osobní auta, neautorizované servisy, rychloservisy, čerpací stanice, obchody s náhradními díly a pak samozřejmě v celé šíři průmyslu, protože všechno, co se hýbe, tak tam je všude olej a to je vlastně celý průmysl. Všude potřebujete vlastně nějakým způsobem namazat. Takže těch možností, kanálů prodeje, segmentů trhu je velká řada.